Tak ahoj, mám pro vás dneska speciální videjko. A to, že je říjen a my si spolu pečem Vánočku. Pečem si tady tu Vánočku z krabičky od doktora Etkra. Není to žádná spolupráce, na to jsem moc malej tvůrce. Ale v Albertu to vyprodala za 9,90, takže jsem vás zvědavá. A říkám, zkusíme to. Buď to bude dobrý, nebo ne. A za těch 10 korun, jako mě to nějak ne... nebude trápit, když to nepovede. Takže si to jdeme vyzkoušet. Ukážu vám, co teda v té krabičce je a jak se to má dělat. V krabičce máme mít směs na přípravu těsta. Jo. V té směsi je, prosím vás, pěkně mouka, cukr, sůl, přírodní aroma. To je asi tak všechno. Podle mě to droždí je samostatně v sáčku takhle. A k tomu musíte dát ještě vejce, máslo a mlíko. Jo. A tady máte postup, že si ten obsah sáčku se směsí, vysypete do mísy s tím droždím, přidáte vejce, no prostě všechno jako smícháte v těsto a potom to necháte 1 až 2 hodiny kynout. No a potom tady ještě tam má být nějaký návod, takže jsem zvědavá. No i když takhle to přesně dělám i já, takže vlastně návod asi nepotřebuji. Mně by se hodil ten střel na zaplítání 6. To mě úplně nejde a nikdy jsem to nepochopila. No, takže můžeme jít na to. No jo. Tak takhle máme balíček těsta a na tom je přelepený droždí. Tak jo. Tak tady máme teda čistě tu směs s tím droždím. Už máme rozpuštěné máslo, vlažné mléko a jedno vajíčko. Takže to tam všechno přeleju a jdeme to tady zamíchat tímhle s tím mixérem. Píšu 250 ml mléka. Tak 125 myslím másma. Tak a teď to dáme do toho robota a jedem. Je tam teda ještě, přidám takhle citrnou kůru nastrouhanou. Takhle už to máme, já bych řekla, že asi stačí, možná jako trošku to lepí, ale jakoby okraje jakoby takhle nelepí, jo. Takže já to asi takhle nechám a posypu to teda moukou, zakryju to utěrkou a dám to na teplé místo 1 až 2 kynout, takže si pustím asi film a až mi skončí, tak se na to podíváme, jo. Abyste to měli kompletní, tak takhle to je poprašený moukou, teď to přikrývám a jde to na teplý místo. Tady chci uklidit a tak nějak jako mi došlo, že mi z toho nevypadl jako žádný návod, že jo. A víte proč? Protože on je natištěný takhle ze zadu, nebo jako z vnitřku té krabice, jo. Jo, no tak oni to tady i píšou, návod na zaplezání na vnitřní straně obalu. Aha, to jsem nějak přehlídla. No, každopádně tady teda jako máte návod. Teda, takhle teda tady je jakýsi návod na Vánočku, takhle ji teda pletu taky, takže to vím. Takže nic nového pro mě, ale třeba pro někoho, kdo v životě neplet Vánočku, si to může hodit. Tak, teďka už to máme tak hodinu a něco. A myslím, že to úplně hodně stačí. Takhle vám to ukážu. Jo, takže je to hezky nakynutý, si myslím. No a teď teda nám tady píšou, že máme z toho udělat 9 kousků a jdeme to teda zaplést. Máme tady teda jakýchsi 9 kousků. Našla jsem stativ, tak vám to teda zkusím nějak natočit. Thank you.
Tady mám teda tu moji upletenou nádheru. Jasně, dokázala bych to líp. Dneska chvátám a stejně se to sní, tak je to jedno. Nikam to vozit na ukázku nebudu. Takže takhle to vypadá. Přijde mi to těsto trošku jakoby řidší, než dělám já. A uvidíme, co z toho bude. Že tam teda napíchám asi 3 špíle do prostřed na kraje. Což mimochodem taky radí na té krabici zapíchnout špejle. A teďko to musíme nechat ještě duším 20 minut kynout. A potřít to vajíčkem, pak to dáme do troubity. Tak jo, teď jde ještě 20 minut kynout pod tady utěrku a pak ji namažem tím vajíčkem a pojedu do trouby. Tak jdem se podívat, jak vypadá. Teď tady odpočívala 20 minut. No, mi přijde, že jako docela dost nabila. No, takže asi ještě si myslím, že nabíde. Takže teďko pouštím troubu předehrát a pak to tam strčíme. Píšou tam plus minus 50 minut, ale záleží na vaší troubě. Samozřejmě pečte podle své trouby. Já to ještě připravím, než teda přikryju, než se mi to furt tam mám červen, než se mi to předehřeje. Takže a pak ji strčím do trouby a ukážu vám, jak se upekla. Takže co jsem zapomněla? Zapomněla jsem to potřít vajíčkem, takže nám to vypadá takhle. Není to lesklý, ale můžeme z toho vyndat tady ty špejle. Ale je taková měkoučka, takže uvidíme ráno. To peču teďko večer, takže ráno uvidíme, nakrájíme to a ochutnáme to, i když už docela vychladlo. Mám z toho chutí ochutnat rovnou. Možná bychom to mohli říznout ještě dneska. Tak řekla bych, že vypadá úplně nádherně, měkoučka. A teď teda taste test. Jdu to ochutnat. Tak, verdikt je jako, že je dobrá. Na můj vkus možná maličko by to, jo, byl kousiček víc by mohlo být sladký, ale když byste tam dali třeba hrozinky, tak to vyváží jakoby tu sladkost, tak to by jakoby sladší. Mandle by tam taky byly fajn, ty jsem neměla. A ještě kdybych to pomazala tím vajíčkem, tak to bude lepší samozřejmě. Ale za mě jako klidně, proč ne, můžete to zkusit. Vlastně nevím, jestli to je nějaký extra ulehčení. Mouku si navážíte raz, dva, takže jakoby nevím, podle mě prostě je to kravina dělat vánočku v krabici, ale když je v tom výprodeji za 9 korun, tak si to klidně kupte a vyzkoušíte doma. Takže asi tak. Jíst se to dá. Tak si mějte krásně a vidíme se u dalšího videa. Pa, pa.